Dobrý den, ahoj. Já jsem Martin Sedláček a toto jsou Extra Reality. Dneska se nacházíme v Teplicích, kousek od nemocnice a mám zde pro vás připravený krásný byt 2+1 v družstevním vlastnictví. Víte co, pojďme se na něj podívat spolu. Chcete být vidět naživo? Zavolejte, rád se s vámi potkáme na osobní prohlídce.